jsem Veronika a další díl Different TV je tu. Jaro je cítit všude kolem nás, trávíme více času venku, sluneční paprsky se do nás opírají a vše je najednou více barevné. Kdo by tohle neměl rád? A přesně taková krásněrní je svěží nová kolekce Desigual Living, což jsou bytové doplňky. Dnes si představíme kolekci do kuchyně, která je tak úžasná, že my ženy už z té kuchyně nebudeme chtít vůbec odejít. Sety jsou dělané po třech věcech. Kuchyňská zástěra, podložka a rukavice. A tak krásně sladíte vše v jednom. Prvním setem je tento roztomilý bílý s černými puntíky a barevnými květy. Set je oboustranný a z druhé strany rázem vykouzlíte jinou, decentnější variantu. Zástěra má univerzální velikost a zavazuje se za krkem a v pase. Rukavice je určená pro nošení v pravé ruce. Ale díky motivům z druhé strany je možné ji nosit i na levé. Další barevnou variantou je tato veselá květinová s proužky a motivy tropických květů na bílém pozadí. Zástěra má na hrudníku několik barevných ozdobných knoflíků. Tento set s názvem Jungle vám v kuchyni vytvoří opravdovou džungli. Pro milovnice tropických motivů Desigualu je to pravé toto pestrobarevné provedení se vzory a geometrickými motivy. Již čtvrtým setem v pořadí nové kolekce kuchyňských věcí značky Desigual je toto něžné provedení ve světlých růžových odstínech s motivy růží a proužků. Posledním kuchyňským setem je tato zástěra, rukavice a podložka v meruňkových odstínech s kontrastující modrou barvou s typickým vzorem mandal. Tak nezapomínejte na kuchyň a osvěžte si jarními vzory z nové kolekce místo, kde se rodí miliony chutí. Buďte different z different.cz.